Za mnou je řeka Sázava. Je to krásná řeka, která protéká velkým územím Středočeského kraje. Všichni víme, že Středočeský kraj je velmi hustý na osídlení. Je tu mnoho malých a krásných vesniček, které se bohužel setkávají s velkým problémem, a to je infrastruktura. Bohužel většina z nich své odpadní vody vypouští právě do řeky Sázavy. Oni obyvatelé toho v podstatě za to nemůžou, nemají prostředky, jak vybudovat poměrně drahé vodovody a kanalizace. I to je důvod, proč jsem se rozhodla kandidovat do sněmovny a pomoci těmto malým sídelním obcím dostat se k penězům, které jsou pro ně v tuto chvíli nedostupné. Pojďte, pomozte nám řešit tuto neutěšenou situaci, podpořte nás ve volbách. Chcete taky lepší silnice? Chcete lepší zemi? Chcete, aby tu chtěli žít i naše děti? Ano, bude líp.cz